Nazdar, Vercejku. Tak dneska vám chci ukázat svoje nový půdní schody z Rakouska od firmy Wipro. Když jsme tady dokončovali rastry, podbití a tak dále, tak v tu chvíli mi došlo, že nemám dořešený půdní schody a zase se ukázalo, že to byla velká chyba. Pak jsem pochopil, že půdní schody je něco, co by se mělo řešit opravdu úplně na začátku toho projektu, protože my tady máme klasický krov vlastně s krokvema a kleštinama, no a nemáte pak úplně takovou jednoduchou volbu, kam ty schody umístit s ohledem na ten potom prostor vlastně pod nima. Takže jsme museli dost hledat a museli jsme tomu přizpůsobovat nejen velikost těch schodů, ale třeba i to jejich jako umístění. Máme je tady, nechci říct úplně nad schodištěm, ale určitě by existovala i lepší varianta, jak je umístit, pokud bychom s tím předem počítali. Takže to je jakoby moje první zjištění a doporučení. Nenechávejte půdní schody jako něco, co se nějak dořeší na konci. Je to důležitá část té stavby, úplně stejná jako všechno ostatní. A pokud půdu chcete využívat nějak aktivně, nebo ten prostor nad tím posledním vlastně obytným podlažím, není to pro vás jenom nějaký kumbál, kam vlezete jednou za rok pro vánoční ozdoby, tak těm schodům věnujte větší pozornost než já. Já jsem řešil samozřejmě nějaký schody, prošel jsem si nějaký hobby markety, koukal jsem se online, nakonec jsem skončil na Forarku, kde jsem našel stánek rakouské firmy Wipro, a když jsem ty schody viděl a vyzkoušel si je a zjistil jsem, co všechno umějí a jak fungují, tak v podstatě bylo jako rozhodnuto. Dneska si můžete vybrat schody opravdu někde z Hornbachu za 2000 korun, anebo takovýhle schody, nebo ještě mnohem luxusnější schody a můžou vás stát klidně 100 000. Což prostě může někomu připadat jako úplný nesmysl dát takovýhle peníze za schody, ale jak říkám, je to o tom, co od těch schodů očekáváte, co od nich požadujete a jak je budete využívat. To, proč jsem si vybral vlastně tyhle schody, je o tom, že nahoře nade mnou je zhruba 80 metrů čtverečných prostorů, kde normálně to nejnižší místo je asi 180 cm na výšku, takže je to opravdu regulérní další patro, který někdy v budoucnu hodlám využít nejenom jako skladiště, ale možná tam bude nějaká herna, pracovna, trucovna, to už je jedno. Takže já jsem počítal s tím, že ty schody a tu půdu budu využívat aktivně. Tudíž jsem chtěl schody, který, když řekněme, já nevím, dvakrát, třikrát za týden půjdu nahoru a dolů, tak se mi za měsíc nerozpadnou. To je problém takových těch úplně obyčejných, levných, dřevěných schodů, který nejsou jakoby konstruovaný na nějakou konstantní zátěž a nějaký konstantní používání. Je to spíš ta varianta, kdy jdete pro ty vánoční ozdoby jednou za rok nandat a zase je tam vrátíte. Druhý aspekt, který si ne úplně všichni uvědomují, co se týká půdních schodů, tak je vlastně tepelná izolace. Dneska stavíme baráky v nějakým vysokým, řeknu, tepelně izolačním standardu nebo pasivní domy a tak dále. A třeba tady konkrétně vlastně ve stropu je 34 cm izolace. No a teď si představte, že sem dáte obyčejné schody, které mají nějakých třeba 1,20 m na 70 cm a jediná jejich izolace je, že je tam nějaká překližka nebo OSB deska. V tu chvíli jste si vytvořili obrovský v podstatě tunel, kudy vám to teplo bude z toho baráku odcházet. Takže důležité je si říct, jak hodně ty schody potřebujete izolovaný. Tady ty schody jsou vlastně téměř vzduchotěsný, mají dvojitý falc, tři těsnění a je tam izolační vrstva nějakého extrudovaného polystyrenu, to bude 10 cm. Ten součinitel tepelního odporu je tady, to účko je 0,34, jestli se nepletu. A dokonce, kdybyste si k tomu dokoupili ještě horní víko, který se tam dá dát otvírací, to může být taky zateplený, tak to ještě můžete zvednout, tu izolaci. Tenhle konkrétní model se dělá ve dvou variantách. Já mám tu variantu Luxe, která se vlastně liší v tom, že ona má ještě takový spodní lakovaný víko,
který vlastně kompletně zavře ten rámeček těch schodů a je to čistě designová věc. Je z krásného prostě bílé práškově lakovaného materiálu a když se to zavře, tak protože stropy jsou bílý, tak je to opravdu tak nenápadný a decentní. I ten zámek je schovaný, že prostě to v tom prostoru nějak neruší. To už je opravdu věc designu. Jinak když ty schody vybíráte, tak to jediné, co potřebujete, je vymyslet si ten správný rozměr, to znamená šířka, dílka. Musíte znát aspoň orientačně výšku té místnosti, protože se to dělá prostě pro nějakých, tohle třeba model mezi 250 a 265 cm výšky stropů. Strašně snadno se potom nastavujou, po stranách jsou takový dva vlastně šrouby, nějaký M10 nebo něco takového, který si vlastně jako dorazy jenom nastavíte. Další faktor, který pro mě byl důležitý a myslím si, že pro spoustu lidí, je bezpečnost. Ty schody jsou asi 36 cm široký, 12 cm hluboký, plechový, jezdí vlastně na kuličkových ložiscích, takže to upotřebení tam je téměř nulový, jsou téměř nezničitelný. Dobrý je, že ty schody jako takový vlastně nejsou přidělaný k tomu víku, to znamená, to víko nenese žádnou váhu, všechno to drží nahoře v tom rámu, který je svařený, železný. A ta poslední věc, která je důležitá většinou pro manželky, děti a tak, aby se dobře ovládaly. Máte tady prostě teleskopickou tyč, kde jenom jemně zatáhnete za takový kroužek, jsou tam pružiny, ty schody se úplně snadno vyklopí a stejně tak nahoru se dávají velice snadno, nepotřebujete k tomu žádnou sílu, takže to zvládne opravdu jakýkoliv dítě nebo vaše manželka a nebude naštvaná. Když jsem mluvil o schodech za 100 000, tak to jsem si nedělal legraci. Vy tyhle schody totiž si můžete jako vytunit do úplně neskutečných věcí. To, co jsem k tomu viděl prodávat, je elektrický pohon. Můžete si tam namontovat normálně elektropohon s dálkovým ovládáním, kdy ten samotný pohon stojí přes 40 000, takže ano, musíte mít hodně dobrý důvod, proč do toho investovat. A ten důvod vám prozradím, to je totiž jediná možnost, jak můžete vlastně vytvořit půdní schody, které se dají zavřít a ze zhora otevřít. Vy je sice můžete zavřít, když jste nahoře, ale už si je sami neotevřete. Takže pokud byste chtěli mít opravdu, nahoře opravdu trucovnu, kde se i zavřete, ale taky se dostanete ven, tak tohle je jediné řešení. Co se týká montáže, tak ta byla úplně super jednoduchá, ty schody přijdou vlastně zabalený, všechno, co potřebujete, montážní věci, jsou asi čtyři takový profily železný a závitový tyče. V návodu máte přesně napsáno, jak má vypadat ten otvor stavební, ať už to děláte třeba na kleštiny nebo nějakou výdřevu, jako já, nebo do betonového otvoru, tak prostě ten musíte mít už připravený. Dobrý je to dělat minimálně ve dvou, spíš ve třech lidech. Tři lidi jsou taková jako komfortní záležitost. Ideální nahoru se hodit nějakou trojnožku nebo na krov přidělat kladku. Pokud seženete nějakou prostě elektronickou nebo elektrickou, tím líp, my jsme měli prostě normálně klasickou stavební kladku manuální. Vytáhnete to nahoru, zajistíte na ty závitovky, a pak už vlastně jenom v těch čtyřech místech, kde ty závitovky drží šroubama, povolíte, abyste si vyladili tu vejšku a to přitažení ke stropu. Důležitá věc, nezapomenout na utěsnění a přilepení parozábrany. Ta parozábrana se lepí přímo k tomu kovovému rámu, potom se to dotěsňuje minerální vatou, všechno v tom návodu je popsané. A ve finále je potřeba ještě utěsnit takový vlastně železní bočnice, které vedou nahoru. Ty se potom zalepí taky zase parotisnou páskou a tím máte zajištěno, že opravdu ten únik tepla, pár a těchto z těch věcí je úplně minimalizovaný a pokud jste tu montáž provedli dobře, tak je to vzduchotěsný, je to požárně odolný, je tam nějaká třída, kterou to splňuje, takže vlastně všechno to, co byste v tom baráku chtěli mít, když v něm sami bydlíte. Tak to jsou moje schody. Vypro, železný, odolný a věřím, že prostě budou sloužit k tomu pravidelnému navštěvování půdního prostoru dlouhý roky.
A to je z Vercajku dneska všechno. Čau.